Krásný den, vážení diváci, vítám vás u sledování dalšího vydání Karvinského expresu. Připravili jsme pro vás reportáže ze semináře silového trojboje a také vám ukážeme, co vyrábí děti v kroužku zapomenutých řemesel. Tak se dívejte až do konce. Budova polyfunkčního komunitního centra Slezské diakonie v Karviné má za sebou náročnou rekonstrukci. Peníze na modernizaci získala z Evropské unie. Částečně na opravu finančně přispěl i Moravskoslezský kraj. Změnou prošla nejen její vnější část, ale z brusu nové je i vnitřní vybavení. Kompletní modernizace budovy polyfunkčního komunitního centra Slezské diakonie v Karviné Ráji probíhala 9 měsíců. Objekt si už rekonstrukci zasloužil, do budovy zatékalo, okna netěsnila, omítka opadávala a celkové prostory a vybavení byly už dávno zastaralé. Myslím, že jsme to stihli za velmi rychlou dobu. Udělala se komplexní rekonstrukce budovy od střechy, fasády, oken, elektroinstalace, i vybavení, odkopání baraku, oprava venkovního schodiště, takže je to neskutečné množství velké odvedené práce, za což bych chtěla všem, kteří se na tomto podíleli, od sponzorů, od vedení Slezské diakonie velice poděkovat. Vlastně jsme to dělali především pro naše klienty, protože klient je u nás vždy na prvním místě. Tato budova je ve vlastnictví Slezské diakonie už mnoho let, ale každá budova stárne a potřebuje opravu. A my jsme měli opravdu velkou radost, když jsme dostali finance z Evropské unie, ale taky z Moravskoslezského kraje, abychom mohli tu budovu kompletně zrekonstruovat. Slavnostního otevření centra se zúčastnilo mnoho významných hostů, kteří si nové prostory prohlédli. My jsme rádi, že další objekt v centru města dostal novou tvář. Je to krásné komunitní centrum. Věřím tomu, že tady budou spokojeni klienti, že tady budou spokojeni zaměstnanci. Chtěl bych poděkovat Slezské diakonii nejen za rekonstrukci tohoto objektu, ale vůbec za činnost, kterou pro naše lidi v našem městě dělají. Budovu stejně jako dříve bude využívat několik služeb najednou. Středisko nízkoprahové zařízení pro děti a mládež Pohoda, pak je to sociální asistence pro rodiny s dětmi, občanská poradna Karvina, klub online Karvina a sociálně terapeutický dílny EFATA Karvina. Kromě zázemí pro zmiňované sociální služby je cílem Slezské diakonie pořádat v prostorách různé vzdělávací setkávání, komunitní plánování, upevňování spolupráce s klubem seniorů a podobně. Děti ze základní školy Školská se učí zapomenutá řemesla. Kreativní kroužek jim umožňuje naučit se výrobu různých dekorací tradičními způsoby, tak jak byli zvyklí naši předci. Od malování kraslic, paličkování, košíkářství nebo základy drátenictví. Desátým rokem učí paní Radka Sikorová školáky napříč prvním a druhým stupněm základní školy Školská zapomenutá řemesla prostřednictvím zájmového kroužku. Snaží se dalším generacím předávat to, co už naši předci v historii uměli vyrábět a tvořit vlastníma rukama. Máme takovou jednodušší a složitější náročnost, podle toho se děti potom dělí na ty menší, na mozaiku, a kdo potom chce pracovat dál, tak může pracovat v těch zapomenutých řemeslech. A tam už ta práce je náročnější, už se to odvíjí, už to víc připomíná stará řemesla a práce je taková tvořivější, náročnější i časově. Při této lekci děti vyráběly hned několik dekorací různými způsoby. Vyrábím drátkového ptáčka. Je to těžké, ale když si dáte pozor, tak je to potom jakože lehké. Já jsem tady začal chodit, protože mám rád pracování a baví mě něco dělat s rukama. Už to dělám vlastně od první třídy. Jsme vyráběli slepičky a teďka jsme vyráběli listy a teďka vyrábím vajíčka. My vyrábíme vlastně panenky z kukuřičného šustí a vlastně spočívá to v tom, že vy namočíte ty listy do horké vody a oni mají potom takový hrozně příjemný, jakože jsou hrozně příjemné a strašně dobře se z nich vyrábí. Já dělám taky hodně s babičkou, doma vyrábím. Tady do toho kroužku jsem začala chodit od druhé třídy. Kroužek navštěvuje od druhé třídy i žákyně 9. ročníku Elizabeth Marshall. Já jsem už odmala vlastně ráda vyráběla věci, takže mě to prakticky bavilo. Teď mě právě baví to drátkování.
Děti mají z každého výrobku radost a rády je ukazují doma svým příbuzným. Rodiče z toho mají radost a vždycky mě pochválí, protože se mi to vždycky povede. A i když se mi to nepovede, tak to ocení. Prioritně se v kroužku pracuje s přírodním materiálem. Část výrobků slouží i pro jiné účely, než je potěcha dětí. My často se snažíme reagovat na nějaké vyhlášené projekty, takže jsme spolupracovali třeba s projektem Abeceda peněz s Českou spořitelnou, anebo třeba se Zoologickou zahradou v Ostravě a v Praze. Tento kroužek má ještě jeden hlubší smysl. Jeho náplní není jen něco vyrábět a pomáhat v různých projektech. Nejdůležitější mojí myšlenkou je přidávat dětem za prvé zkušenost s řemeslem jako takovým, určitě rozvoj jemné motoriky, který je pro děti velmi důležitý v jejich věku, a pak vlastně trénink soustředění, samostatnosti, uvažování, rozhodování se v ukončení výrobku a v cílení toho výrobku. Takže to je asi taková jako nejdovednost, která je tímhle předávaná dál. Tělovýchovná jednota Střední školy techniky a služeb uspořádala seminář v silovém trojboji pro talentovanou mládež pro celou oblast Moravy. Cílem bylo eliminovat chyby na prvních závodech, zvýšit prestiž a výkonnost závodníků z Moravy a také upevnit přátelství mezi sportovci. Tělovýchovná jednota Střední školy techniky a služeb byla oficiálně založena před půl rokem. Pro své úspěchy ve workoutu jsou ale tito sportovci známí už delší dobu a pochlubit se mohou i světovými úspěchy v oblasti silového trojboje. O ně se zasloužil Mikuláš Sikora, současný mistr Evropy, mistr světa a držitel světového rekordu. Karvinští sportovci jdou příkladem a ostatním dali šanci nazbírat nové zkušenosti prostřednictvím prvního víkendového semináře v silovém trojboji. S pověřením Českého svazu silového trojboje nás požádali, aby jsme uspořádali takový seminář mládeže. Takže jsou tady holky i kluci od nějakých 14 let až do 23 let. My jsme dali nějaký strop 15 lidí, aby to mělo smysl. Hnedka to bylo naplněné během pár hodin. Cílem semináře bylo eliminovat chyby na prvních závodech, zvýšit prestiž a výkonnost závodníků z Moravy a také upevnit přátelství mezi sportovci. Účastníkům semináře se věnovali lektoři s bohatými zkušenostmi, které vybral Český svaz silového trojboje. Patřil mezi ně Radomil Vašík, několikanásobný mistr České republiky, úspěšný mezinárodní sportovec a trenér mladých závodníků. Se tady snažíme o to, aby oni věděli, jak po tu činku mají správně nastoupit, jak potom mají dobře zahájit ten dřeb, jaké části toho těla mají optimálně využívat k tomu, aby se vlastně pod tou činkou zpevnili, což je potom základ pro to, aby oni zvedli co největší váhu. Takže aby to dělali bezpečně a co nejefektivněji pro to, aby mohli mít co nejlepší ten výkon. Ptají se třeba na různé postavení chodidel, jaké mají mít, jak na široko si mají tu činku chytit vlastně u toho dřepu, protože tak, aby se cítili u toho co nejkomfortněji víceméně a proto, aby mohli podat ten nejlepší výkon. Na seminář přijela ze Šumperka i Sandra Kučerová, vicemistryně České republiky v silovém trojboji. Zajímalo mě to, protože jsem se chtěla víc vzdělat tady v tomhle a prostě něco se dozvědět novýho. Od semináře očekával minimálně zlepšení techniky i mobility další účastník. Štěpán Kišner z Ostravy, držitel dvou stříbrných medailí z mistrovství Moravy a dvou bronzových medailí z mistrovství České republiky. Má nejsilnější dřep v kategorii v junioru, 105 kilo. Doufám, že mi to přinese do budoucna, ať jsou vyšší čísla, ať jsem zdravější, to hlavně teda, protože při tomhle sportu je zdraví klíčovější než ty váhy, si myslím. Semináře plánuje tělovýchovná jednota Střední školy techniky a služeb pořádat pravidelně. Aby jsme taky zviditelnili, že tu Karvinou a celý tady ten kraj, že tady se taky něco děje. Zpráva ze sportu uzavřela Karvinský expres. Těším se s vámi na viděnou opět v úterý. Do té doby se mějte moc hezky.